ASK Tatra Kopřivnice připravila akci, která nabídla všem zájemcům možnost vyzkoušet si různé sporty. Ochutnávka sportů byla vedená certifikovanými trenéry a zkušenými sportovci, kteří se daným disciplínám věnují. Mezi nabízenými sporty byl klub karate, box či šachový klub. Akce se konala v rámci kampaně Květen pro rodinu a měla za cíl přinést zábavu a sportovní aktivity pro všechny děti. Ze sportů dále nechyběl ani horolezecký klub, spírání, senior klub či ASPV Kopřivnice. Účastníci měli možnost splnit úkoly v libovolném pořadí a získávat razítka. Po splnění všech úkolů byla připravena odměna. Tato akce poskytla skvělou příležitost pro děti, aby si vyzkoušeli různé sporty a objevili nové zájmy.